Dobrý den, začíná magazín z Kyjova. První kyjovské miminko roku 2017 se narodilo 7. ledna těsně před polednem. Holčička Natálie Styxová se má čile k světu, na kterém už ji přivítal i starosta města František Lukl. Monika Styxová se v sobotu 6. ledna chystala slavit své narozeniny. Místo toho ji ale manžel Václav musel odvést do porodnice. O den později, v neděli 7. ledna v 11.50, přišla na svět jejich první dcera Natálka. Ta se zároveň stala prvním kyjovským občánkem roku 2017. Určitě nás to překvapilo, protože v kyjovské porodnici se rodí dost miminek a netušili jsme, že až vlastně 7. ledna bude první kyjovský občánek. Protože jak jsme se pak dověděli, tak vlastně celkově jsme už 21. miminko od nového roku. Natálka vážila po porodu 2920 gramů a měřila 48 cm. I když její matka rodila poprvé, byla na tento velký den dobře připravená. Já jsem tady chodila na předporodní kurzy, takže jsem se tak jako obeznámila vlastně s tím, jak to tady probíhá. Takže tak samozřejmě, když jde člověk poprvé, tak neví moc, do čeho jde, ale určitě tady ten profesionální přístup. Také proto si kyjovskou porodnici vybralo loni víc maminek než před rokem. Provedli tady 1081 porodů, zatímco v roce 2016 1065. Počet chlapců opět převyšoval množství dívek, i když ne o mnoho. Vyšší porodnost zaznamenaly i okolní nemocnice. Je pokles teda dvojčat, v minulém roce mali 8, toho roku jenom 5. Takže tam je trošku pokles, to zřejmě souvisí s tými trendami a jiných a reprodukční centra, že už nezavádzají dvě vajíčka oplozené, ale jedna jedno. Kyjovská nemocnice má dobré jméno také u žen, které si přejí přirozenější porod. Dokáží ho tu vést i koncem pánevním. Loni tu měli jen 17% císařských řezů, některé porodnice jich zaznamenaly až 40%. Kyjovská oblastní charita pořádá každoročně ve spolupráci s místními obcemi tříkrálovou sbírku. Koledníci tvoření hlavně žáky základních a středních škol vyrazili do domácností v sobotu 7. ledna. Tříkrálová sbírka má v církevním roce důležité místo. Křesťané si připomínají a znovu prožívají lidovou tradici tříkrálových koledníků, kteří přinesli zprávu o Kristově narození. Sbírku v Kyjově zahájilo požehnání koledníkům v kostele svatého Cyrila a Metoděje. V městě Kyjově máme 50 skupinek, když to vynásobíme čtyřmi tříkrálové plus jeden vedoucí, tak je to 200 lidí. Je ta organizace celkem náročná. Připravujeme to asi měsíc a půl, od začátku prosince začínáme, oslovujeme školy, ty nám velmi pomohly, za ty moc děkujeme. Tříkrálová sbírka je současně dobrou příležitostí k připomenutí významu mezilidské solidarity. Malí i velcí koledníci pomáhají k získání peněžních prostředků, které budou použity na pomoc potřebným. Lidem se to líbí, že jsou rádi, že k ním takhle někdo přijde a dají nám většinou peníze na charitu. A my jim za to dáme cukříčky a také ty malé kalendářníky a pohoda. Letošní nízké teploty neodradily od koledování ani ty nejmenší dobrovolníky. A jak zvládáte zimu letos? Dobrý? Na půl. Není vám moc zima? Moc ne. V loňském roce koledníci získali více než 1 milion korun, které použil kyjovský děkanát na pomoc rodinám a dětem v nouzi u nás i v zahraničí a na podporu pečovatelských služeb. Město nakoupilo koncem minulého roku elektrickou energii na burze. Díky tomu ušetří v tomto roce asi 380 tisíc korun. Spotřeba elektrické energie a platba za ní patří k významným nákladům měst velikosti Kyjova. To ale může nejrůznějšími způsoby usilovat o co nejnižší cenu. V roce 2017 se mu oproti loňsku podařilo snížit náklady zhruba o 380 tisíc korun. Město Kyjov poprvé využilo možnost vysoutěžit elektrickou energii na Českomoravské komoditní burze v Kladně. Soutěžili jsme energii nebo nakupovali energii pro rok 2017. Je to celkový objem elektrické energie ve městě, který se týká jak samotného provozu úřadu, tak všech městských budov, škol, školek, dalších příspěvkových organizací veřejného osvětlení. Záleží samozřejmě i na tom, zda budou městské organizace elektřinou šetřit. Město mimo jiné pravidelně kontroluje jističe rozvaděčů a případně je mění, aby zbytečně neplatilo vysoké základní sazby. Levnější bude určitě provoz veřejného osvětlení na revitalizovaných sídlištích.
V letošním roce jsme při revitalizaci sídlišť instalovali regulátory veřejného osvětlení. To znamená, že v nočních hodinách je možnost nastavit jejich stmívání, nastavit to podle intenzity svícení tak, aby se uspořilo a aby třeba i nadměrným světelným smogem nebyli obtěžováni i lidi v nočních hodinách. O využití burzy uvažuje Kyjov i při nákupu zemního plynu. U něho by však efekt nebyl tak vysoký, protože většinu budov ve vlastnictví města vytápí teplárna Kyjov. Plyn nakoupí radnice v roce 2017 na základě veřejné zakázky malého rozsahu. I v tomto případě šel vítězný dodavatel s cenou dolů. Ples základní organizace Českého zahrádkářského svazu Kyjov se uskuteční v sobotu 14. ledna od 20 hodin v Domě kultury. Hraje skupina Vermona. Kino Panorama stále uvádí úspěšnou pohádku Anděl Páně 2. Podívat se na ní můžete třeba v neděli 15. ledna v 17.30. Výstava portrétů známých osobností s názvem Hvězdy, které nehasnou, Eddie Junior Maiden, je k vidění v radniční galerii. Potrvá do konce ledna. Kyjovský magazín končí, ale naše vysílání pokračuje. Tak zůstaňte s námi. Na viděnou.